Točíš to? A já tak mluvím prostě? No. Pěkně to na ty spálek. Jen se dobrý do toho. A do těch spálek. Normálně mrdá. Do toho konďasu, prosím, do toho konďasu. Ty jsi mě nasral. To je vůl, tyhle, to smrát, ale... Jo, za prvé si vůl bude smrát a za druhé jsem chtěla, ať to mi buří do těch konťasů. Jo, to mám brzy, ne? Mám oči, ne? No, jasné. Jsi pravdíle a mám oči, jo. Všecko zdokumentované, ukážeme to tvojí manželce, jak ty jezdí si prasaku zaslaný. Jo, a vypil normálně 8 Ale je to hovno, ty. 8 tíží měl, 8 tíží